V souvislosti s rekonstrukcí dálnice D1, respektive rozšířením, se stavbou rozšířením na 6 jiných pruhů policie dlouhodobě se na tuto akci stavební připravovala i ve spolupráci s ředitelstvím silnic a dálnic, s tím, že v současné době po spuštění dojde k posílení výkonu služby o policisty mototýmu, tak aby byl zajištěn zvýšený dohled a řešení negativních situací, ke kterým v rámci dálniční sítě může dojít. Dále dojde ke zřízení dohledového centra s kamerovým dohledem na jednotlivých úsecích stavby, tak abychom mohli více operativně řešit mimořádné události nebo situace, ke kterým tam může docházet. Rovněž došlo k úpravě místní působnosti ve vztahu k dálničnímu oddělení Chrdlice, tak aby měl dostatečný počet policistů a kratší úsek pro řešení vlastně celé stavby. Samotnou kapitolou potom bylo i zapojení našich dopravních inženýrských úseků do oblasti řešení dopravy, byť ne všechna opatření bylo možno realizovat, nicméně naší snahou bude eliminovat veškeré negativní dopady, to znamená zajištění v maximální míře možný průjezd v jednotlivých úsecích. Je důležité říct, že prakticky provoz na D1 by měl být řešen vždy ve dvou jízdních pruzích pro každý směr jízdy. Trošku negativní situace je z pohledu nájezdu, kdy je potřeba počítat zejména ze strany řidičů s tím, že nájezdová rampa z ulice Hněvkovského z centra směrem na Prahu bude uzavřena a stejně tak i nájezdová rampa od Mikulova z D52 směrem na Vyškov. A v souvislosti s tím může dojít k vytvoření nebo respektive převedení dopravy na jiné komunikace. Dá se předpokládat, že v průběhu stavby dojde i k zvýšenému provozu na silnici 152 kolem Olympie s tím, že se budeme snažit tuto situaci řešit. Samotnou kapitolou je potom i provoz v Brně, kde i tady dochází k směřování hlídek dopravní policie městského dopravního inspektorátu městského ředitelství do oblasti, kde by mohlo docházet k problémům, a stejně tak i hlídky na území Brna venkova. Co se týká vlastní činnosti, kromě dohledu, tak samozřejmě očekávám si, že tam může docházet k dopravním nehodám, čili prioritně bude zaměření policistů takové, aby co nejrychleji zaměřili, zafotili místo dopravní nehody a co nejdříve se uvolnil dálniční provoz. V současné době proběhlo i jednání s ostatními složkami integrovaného záchranného systému tak, aby byly zajištěny přístupové trasy nebo cesty k tomu, abychom mohli řešit zvlášť závažné nehody co nejrychlejším způsobem. A stejně tak byla nastavená komunikace směrem k odtahovým službám tak, aby byla co nejrychleji zprovozněna dálnice. V každém případě apeluji na všechny řidiče, kteří budou přijíždět do Brna, vytvoří se kolony, aby prakticky realizovali uličku pro složky IZS, aby byl zajištěný plynulejší průjezd pro tato vozidla, protože cílem bude samozřejmě co nejrychlejší zprovoznění. Na druhou stranu samozřejmě je potřeba říct, že pro cestu z jihu na sever a případně z východu na západ je doporučujeme i zvážit alternativní trasy, to znamená mimo dálnici D1 a okolí Brna, kde se dají opravdu předpokládat větší dopravní zátěže, respektive větší kongesce, které způsobí právě zpomalení provozu. Z hlediska situace v důsledku dálnice D1 se dá předpokládat, že dojde k vytváření kolon nejenom před a za uzavírkou. Je potřeba počítat se vznikem kolon na dálnici D2 s příjezdem do Brna, stejně tak na dálnici D52 od Mikulova, a samozřejmě dá se předpokládat i zhuštěný provoz, komplikace v dopravě, které budou zejména na přilehlých komunikacích v rámci města Brna. S ohledem na tu situaci, kterou považujeme za závažnou, dopravně složitou, apelujeme na řidiče i na to, aby byly i dostatečně vybaveny prostředky pro případné delší pojíždění nebo stání v kolonách, protože ta intenzita už i dnes je velice, velice složitá. Ty kolony, které se vytváří s ohledem na vysoké intenzity provozu, vytváří problémy a dá se předpokládat, že prakticky uzavírka tu situaci ještě zkomplikuje. Samozřejmě je potřeba, jak jsem avizoval, některá opatření ve spolupráci s ředitelstvím silnic a dálnic, a tady musím říct, že ta jednání byla konstruktivní k tomu, že jsme hledali způsoby a možnosti tak, aby
ta doprava byla v maximální míře plynulá, v maximální míře, aby byla vedena a značena, směrována tak, aby ty dopady na dopravu byly co nejmenší. Nicméně s ohledem na rozsah té stavby a dopravní intenzity se dá očekávat, že k těm problémům v dopravě bude docházet. Samotnou kapitolou doporučuji všem řidičům, aby věnovali pozornost dopravnímu zpravodajství, kam budeme průběžně předávat aktuální informace o stavu a vývoji před uzavírkou a v průběhu uzavírky a v okolí Brna. Prosím, aby rovněž bylo věnována pozornost dopravnímu značení a portálům, kde budou průběžné i dopravní informace o situaci, zejména s ohledem na vznik kolon. Reálný předpoklad je takový, že prakticky denně do lokality kolem Brna v návaznosti na D1 bude vyčleněno více jak 4 až 5, 6, 6 hlídek dopravních policistů, kteří se tomu budou věnovat. Samozřejmě počítáme s nasazením motocyklu, mototýmu, který bude operovat a zajišťovat průjezdnost. K celkové koordinaci byla zřízena pracovní skupina, která se tím bude pravidelně zabývat, bude vyhodnocovat veškeré situace, dopady k tomu, abychom případně prováděli ve spolupráci s ředitelstvím silnic a dálnic úpravy, které by měly zlepšit situaci. V každém případě řidiči musí počítat s tím, že dojde ke zdržení, to znamená, aby při cestování měli i dostatečnou časovou rotaci. Doporučujeme, aby i ve vozidle pro případ, že by došlo k mimořádné události, byli vybaveni tekutinami, měli dostatek PHM a hlavně znovu zdůrazňuji, věnovali pozornost dopravnímu zpravodajství, kde budou aktuální informace o situaci.